Dneska jsme poprvý, teda vlastně po druhý. Ježíš, jak mi to zase točí, zase na stojat. A jak zase to mám otočit? Zase bude malinký. Takhle? No, tak co na to říkáš? A co mám říkat? No, že jsme venku, ne? No, jsme venku a na trocha. Dneska je dneska poprvé z nemocnice po třech dnech. A co ti teda řekli? Mám tam napsaný, co máme zadržovat. Jo, ona má ten reflux. Jo. Dávivej, takže musí být vždycky podložená víc než... A musí to mít takoby aj nazvednutý, že? Aha. A takhle jinak, jak už je zdravá, štěstí, zdravá musí být. Ale že kdyby to je měla nějaký takový zvláštní jako zážitky nebo tak, že mám zkusit natočit. Jo. Jo, no natočit, aby kdyby náhodou jí něco bylo, že? Ale tak doufáme, že jí snad nic nebude. 350, jsme rádi, že? Že nám přibrala. Jo, to už pomalu bude, to už... Vypadá krásně už. Zase ti to padá, co ti čuje. Kašu. Čepice jistě nepadá, nějaký blbá čepice tady tohle. No jo, tak máme tam doma, pak to šla jiný. Ježiši, už zase. No jo, to ona ráda, že? Co řekneš ty? Jo, tak to bude dobrý. No to jo, to máš pravdu. Ale když jsme senka jeli, tak celou dobu spala, že? No. A potom, když jsem ji přebalovala, tak byla úplně spocena. To se jí něco zdálo a bylo jí horko. No, kdo ví, co se jí zdálo. Ono je to teď moderní. No jo, však už pojedeme domů.